Dobrý večer, vážení přátelé, tak jsme tady opět z naší reportáží Studio Vládi Hory. Hlásíme se vám po zápase, který vlastně byla dohrávka se Spartakem Vlašim. Dopadlo to výborně a jinak teda mám tady k rozhovoru dneska našeho kapitána, pana Sagnera. Takže zhodnoť to odborným zrakem, jak jsi to viděl, a co k tomu řekneš? Tak já myslím, že jsme dneska výborně vstoupili do utkání. Bylo to možná daný i tím, že vlastně dneska nás bylo hodně, velký počet. Hráli jsme prakticky na 4 útoky, takže jsme měli krátký, rychlý, intenzivní střídání, čím jsme se dostali jako rychle do tempa a zároveň si myslím, že jsme i toho soupeře trošku vlastně jako unavili, protože jsme napadali, hráli jsme hodně aktivně. Byli jsme vlastně všude, nechali jsme jako dejchat a to nám vlastně přineslo už první třetině 4 góly, což víceméně jako rozhodlo o tom utkání. Tak to je to příjemné, prostě výsledek 8-1 hovoří sám za sebe. A teď se vrátíme, co se nám nepovedlo minulý víkend v Praze, protože tam to nebylo úplně normální. Po třetinách, to nikdo už se to četli, že to bylo, že jo, 1-0 nebo 2-0. 1-0, 2-0 a 1-0. Když jsme ten čtvrtý gol dostali do prázdné brány, protože jsme zkoušeli hrát bez brankáře 6-5. Ale to se ne, ale jenom jak to viděl Filip, co tam předvedli rozhodčí, já si nestěžuju vůbec, to už jsem z toho vyrost, ale prostě to byla katastrofa. Jestliže vám zapískají rozhodčí 107 trestných minut, z toho my máme, já nevím, 67, no tak to je vrchol teda. Ty nenechali hrát hokej a my jsme na tom prodělali. Zase jsme neproměnili, no tak co tomu řekne Filip? No, myslím, že jsi to zhodnotil už pěkně. Já se vůbec nerad k těm rozhodčím jako vyjadřu. Prostě hrajeme ligu, jakou hrajeme a tomu nějakým způsobem odpovídá i kvalita těch rozhodčích. Ale máš pravdu, že to byl trošku jako guláš. Myslím si, že to rozhodčí úplně jako nezvládli. Asi možná jako na obě strany, ale moc se nám nestává, že bychom vlastně jako nedali vůbec gol v zápase. Asi to překvapilo nás samotný. Hvězda měla jako velice dobrý pohyb, myslím si, že v tom byla lepší než my, byla živější, byla aktivnější, nám nějakým způsobem nešly úplně jako nohy, dostali jsme první gól, což nám asi taky úplně nepomohlo a prostě zrovna to byl takový den blbec, kdy to asi jako úplně nelepilo. No. Šance jsme nějaký měli, ale nebyl to prostě náš standardní výkon. Myslím, že jsme dali spíš jako podprůměrně, nevytvářeli jsme si tolik příležitostí jako normálně. A jejich golman taky, ty už to vlastně psal někde v novinách, chytal jako výborně, měl výborný zápas a prostě se to tak sešlo. Já si myslím, že vlastně je spíš důležitý, jak se z toho jako poučíme a jak se postavíme k tomu do dalších utkání, protože to prostě nastat jako může jednou za sezonu. Já ještě k tomu řeknu, už se k tomu, nebo toho, jenom že chci říct, že ne, že by rozhodčí nás porazili. My jsme se porazili tou malou produktivitou v té střelbě, ale oni ten zápas kazili tím, že byl furt někdo vyloučený a nedal se hrát pořádně hokej. A to necháme bejt a teďko se připravíme na neděli. Máme tady, pozor na to, já si myslím, poslední žebrák, který v posledních zápasech se tam objevilo několik nových mladých tváří a začínají zlobit. Takže co mi k tomu řekneš? Já si myslím, že to je utkání primárně jako o nás, jak my k tomu přistoupíme. Když k tomu přistoupíme zodpovědně a standardně, tak bychom si prostě měli nechat 3 body doma. Pokud k tomu přistoupíme jako bohorovně a budeme si myslet, že jsme mistři světa a budeme hrát jako na sebe a nebudeme prostě rychle střídat a tak dále, tak prostě budeme mít problémy. Ale myslím si, že to je zápas, kdy se prostě můžeme porazit jedině my sami. Je to jenom o tom, jak my k tomu přistoupíme. Tak to by tak asi bylo všechno, co k tomu můžeme říct. Všechny vás veme na neděli v 17.30 a těšíme se, že nás tady povzbudíte. Filipe, děkuju. Taky děkuju. Šťastnou cestu domů a naschledanou. Děkuji.